Přátelé, dnes vás vítáme v Tišnově, kde pro vás máme velmi zajímavý byt, který spojuje bydlení v těsné blízkosti přírody a zároveň jen kousíček od centra. Než vás bytem provedeme, pojďme se podívat po okolí. Známe to tu velice dobře. Tišnov je naše srdcová záležitost. Vedle bytového domu se nachází přírodní památka Květnice, kde si můžete chodit užívat třeba takovéto výhledy. Byt 1+1 na ulici Květnická je umístěný ve druhém patře tohoto 4patrového bytového domu, který prošel revitalizací. Hned vedle je les a přitom k náměstí je to jen 7 minut chůze. A jak je to tu s parkováním, tak s tím tady problém mít nebudete. Můžete zaparkovat přímo na parkovišti před bytovým domem nebo ve vedlejší ulici. Okna jsou orientovaná na jih a byt je tak krásně prosvětlený. A jak by to tu mohlo vypadat? Co třeba takhle. A nebo třeba takto. Díky zasklení je zde možné trávit čas i za chladnějšího počasí. A určitě se tady bude líbit i vašim domácím mazlíčkům, třeba jako je naše Kornélie. Vidí Kornélie. Zaujal vás tento byt? Tak mrkněte na náš web kaderkovi-partneři.cz/komfortměsta-kouzlo přírody. Na tomhle webu najdete detailnější informace. Budeme se na vás těšit na prohlídce. No a tyhle klíče můžou být třeba vaše.